Partnerem dnešního videa je Mega Detail. Největší výběr autokosmetiky a detailingu od prověřených výrobců. Nyní se slevou 15% pro všechny fanoušky kanálu. Stačí využít kód z popisu videa a mít káru v mega stylu. Dnes můžete platit virtuálními penězi, úkol do školy pro vás za pár vteřin vypracuje umělá inteligence, auto koupíte přes internet a kolegy potkáte častěji přes videočet než v kantýně. Žijeme digitální životy v analogovém světě a to se přenáší i do světa aut, která stále víc připomínají chytré telefony. Naštěstí ještě existují taková, co víc připomínají kladivo. Volkswagen Amarok přijíždí v nový generaci a ukazuje, že pořádný chlupatý auta to ještě rozhodně nevzdávají. Rámová konstrukce, listová pera a pořádná V6. Amarok je pracant podle toho nejklasičtějšího receptu. Házet ho ale do šuplíku pouhých dělníků by byla velká chyba. V první řadě mě docela překvapuje, že Volkswagen nějaký takový auto vůbec představil. Protože v poslední době se přeci jenom dost vzlídli v bateriích a ve stínu aféry Dieselgate se za každou cenu snaží ukázat, že už nejsou tou automobilkou, která chce špinit naše životní prostředí tak jako dřív. Jenže Volkswagen Amarok v první generaci, ať to očekával málo kdo, byl obrovský prodejní trhák a nechybělo mnoho k tomu, aby se jich prodalo 1 milion kusů. První takový auto od značky, která v podobné kategorii nikdy vůbec nefigurovala s takovými prodeji, je zkrátka obrovský úspěch a je to taky něco, co Volkswagen v žádném případě nemůže ignorovat. A navázat na první generaci tak v podstatě musel, teda tak trochu, protože technicky vzato tohle není tak úplně Volkswagen. Tak jo, mý konspirační přátelé, když budete tvrdit o novém Amaroku, že je to v podstatě Ford Ranger s troškou make-upu, tak máte vlastně pravdu. A internet kolem tohohle faktu docela šílel, že už to není Volkswagen a proč se spojujou a kde si, co si, blá, blá, blá. Dovolte mi ale položit vám jednu otázku. Když budete otevírat italskou restauraci, není vaším zájmem, aby tam vařil Ital? S jakou jinou automobilkou se spojit, když chcete vyrábět pick-up, než s tou, která to umí nejlíp ze všech? Ford na pick-upech prakticky postavil celou svoji existenci a byť nám tady Evropanům se to možná až tak nemusí zdát, tak jejich různý F-150 odnoše se prodávají prakticky líp než cokoliv jiného na světě a takovýto klasický starý známý pořekadlo, že každou jednu vteřinu Ford v Americe prodá plus minus 3 pick-upy, se Volkswagenu rozhodně zalíbilo a rozhodl se s nima do toho jít společně. Zkrátka, v této kategorii nikdo asi nemůže nabídnout takový know-how jako právě Ford. A na novém Amaroku, přátelé, je to zatraceně znát, protože když si vzpomenu na jeho první generaci, tak no, jak to říct, to auto na silnici nepůsobilo zrovna důstojně. Bylo takový uskákaný, uvrzaný, vrtělo se, neumělo si poradit s některými typy nerovností a zkrátka na něm bylo znát, že ho stavil někdo, kdo s podobnými auty úplně nemá zkušenosti. Nová generace je v tomhle o tak strašně dál, že se mi skoro chce vůbec zapomenout, že jakýkoliv jiný Amarok existuje, protože okamžitě, jak do tohohle auta sednete, tak vy cítíte, o jaký kus se posunula jeho sofistikovanost a kultivovanost. Tohle už je prostě normální auto, žádný pracovní nástroj.
Americké geny se projeví taky zvenku, protože tohle je skutečně obr. Původní Amarok vedle něj skoro ani nevypadá jako skutečný pick-up. Na dílku skoro 5,40 m, na šířku 2 m a rozvor má 3,27 m. Drobně to maskují snad jenom výrazně zkrácený převisy, díky kterým má taky lepší prostupnost terénem. Přední nájezdový úhel je přes 30 stupňů, vzadu je to 26 a když nemáte tyhle nášlapy, tak přechodový dokonce 21. S designem jsem ale pořád trošku na štíru. Líbí se mi ta jeho hranatost a přímočarost. Ale ta přední partie, já nevím, zdá se mi, že se malinko hraje na něco, co není. Protože tohle samozřejmě není kov, je to plast a v té stříbrné barvě to přeci jenom vypadá trošku lacině. Kdyby byla možnost nakonfigurovat si tuhle část v černý anebo v barvě karoserie, v mých očích by to vypadalo daleko líp. Tady to aspoň zachraňuje ta parádní červená, která mu fakt sekne. S Cebí jsme se podívali na to, jak jsou na tom registrace první generace Amaroku a jen se potvrdilo, jak oblíbený model to je. Celkem jich u nás jezdí 3295, z toho asi 2/3 byly koupené jako nové v Čechách. Bez překvapení drtivě vede diesel. Benzín tu totiž jezdí jenom jediný. Před nákupem ojetiny si nechte auto prověřit na cebia.cz. S kódem z popisu videa nyní získáte slevu. O autě se tak dozvíte nejen kolik má skutečně najeto, anebo jestli není evidováno jako kradené. Ale především se můžete vyhnout nákupu podobný kaše, který se ani přes ten úžasný maskovací pohled nepodařilo zakamuflovat, že jí asi třetina chybí. Ale ani to nezabránilo tomu, aby se vesele vrátila zpět na silnice. No a ten nejlepší dárek, který jsme od Volkswagenu dostali, je pod kapotou. Tam se nachází pořádná 3-litrová dieselová V6. Ta má 177 kW a podržte se 600 Nm. Prostě guláš se 6 a vychlazenou 12. Pořádná, plnotučná bašta. V některých zemích se bude Amarok taky nabízet se silným, ježišmarja, přeplňovaným benzínem, který výkonově tuhle V6 strčí do kapsy. A Ford Ranger samozřejmě se nabízí taky s přeplňovaným benzínovým šestiválcem, který má strašný koně. Víte co, je to úplně jedno. Do podobného auta prostě chcete pořádnej diesel, který táhne hezky od spoda a nebojí se dřít. Vůbec tady nejde o dynamické parametry. Jde o to, že tyhle motory jsou neuvěřitelně robustní a nebojí se makat. Ať za ně zapřáhnete cokoliv, tak se ani nezapotěj. A tahle V6, tentokrát už teda ne od Volkswagenu, ale od Fordu, je po všech stránkách super. První, co musím vyzdvihnout, tak je její kultivovanost a odhlučnění. Protože poslední Amarok s dieselovou V6 sice jezdil fajn, ale ten motor byl tak příšerně hlučnej, že jste si připadali spíš v dodávce. Tady, když jsem do auta sedl a nastartoval ho, tak jsem přemýšlel, jestli jsem nenafasoval nějakou jinou variantu. Zkrátka, velice dobrá práce. Taky se sem nedostávají žádný zbytečný vibrace a soužití s tímhle motorem je prostě naprostá idylka. A k Amaroku se mi perfektně hodí. Má šťavnatej zátah, takovej silácký zvuk a jak jsem říkal, uvnitř vás vůbec neruší. Jenom teda bavíme se o autě, který suchý váží kolem 2,5 tuny, takže se musíte smířit s tím, že v průměru si řekne o nějakých 12 litrů. Ale jeho dynamika je zkrátka vynikající a troufnu si říct, že za to stojí. A i kdybyste sáhli po tom slabším 2-litrovém čtyřválci, tak už kvůli té váze se spotřebou moc dolů nedostanete. Snad jediný, co můžu motoru vyčítat, tak jsou prodlevy na povely plynu, za což nemůže ani Ford, ani Volkswagen, ani ten motor. Jediný, kdo za to může, tak je regulátor, protože emise známe a jakmile se dotknete takovýhleho motoru a kdyby reagoval hnedka, tak vám hnedka z vejfuku začnou lítat černý kocouři a evropský byrokrat se zblázní. Proto je tady nastavená jistá prodleva, když na tom plynu jste trošku nervózní, aby i tak výkon stoupal spíš lineárně. Za jízdy, nebo když jste v nějaký krizovce, je to docela otravný. Ale žijeme v době, v jaký žijeme, já si myslím, že je obrovský dar, že vůbec dieselovou V6 dneska ještě někdo vyrábí. A pokud vám to bude strašně vadit, tak za pár jednotek tisíc vám tenhle problém vyřeší obyčejný pedalbox.
Motor je pak spárovaný s automatickou 10-stupňovou převodovkou od Fordu, která je, no, spíš průměrná. Za prvý furt řadí. Těch 10 stupňů u motoru, který má 600 Nm, mi přijde zkrátka úplně zbytečný a vy cítíte, že se pod váma pořád něco děje. Ona se samozřejmě snaží být co nejjemnější, abyste o těch změnách rychlosti nevěděli, ale ne vždycky se jí to daří. Tu a tam cukne, tu a tam přemýšlí, kterou z těch rychlostí vůbec zvolit a nijak extra to nepřidává na plynulosti jízdy. No a další její úžasná vlastnost, kterou nevím, kdo vymyslel, tak manuální režim je tlačítky na boku převodovky. Máte tam plus a minus, kterým cvakáte a snažíte se vyznat v tom nekonečném množství rychlostí. Proč? To je jediná otázka, kterou mám. Proč? Neříkám, že to je špatný, neříkám, že to je dobrý, jenom zkrátka nerozumím, koho to napadlo. Dalším zvláštním rozhodnutím, který už se netýká převodovky, tak jsou kliky, které jsou integrované do madla ve dveřích. Možná si říkáte, a co? Jenže, pokud u sebe máte trošku zbrklejšího spolujezdce a ten se chce chytat ve dveřích, tak automaticky vymáčkne kliku. A za jízdy se může stát taková nepříjemná věc. Dveře jdou totiž otevřít. Jak tohle budete vysvětlovat dětem? Zpátky ale k motoru. Tohle jsou všecko drobnosti, blbosti, se kterými jsem ochotný žít, ale zase musím ještě jednou vyzvihnout, jak skvělý je, že někdo do velikánského pick-upu naládoval pořádnej, plnotučný motor, který se s ním vůbec netrápí. S tímhle se prostě jezdí skvěle a je mi úplně jedno, že jsme ochuzený o ten silnej benzínový čtyřválec a že tady není silnej benzínový šestiválec jako ve Fordu. Tohle, přátelé, je cesta pro takovejhle typ auta. Kabina, to je oproti předchozí generaci. Den a noc. Konečně si tady nepřipadám jako v dodávce nebo v nějakým pracovním nástroji a ve skutečnosti je až překvapivě útulná. Ve spodní části palubky se samozřejmě stále setkáte s tvrdými plasty, ale všechny kontaktní plochy jsou měkčené, prošívané, materiály jsou zvoleny opravdu s citem a vlastně to tady působí i překvapivě luxusně. Z auta je velice dobrý výhled, byť kapota přede mnou má rozměry pingpongového stolu, tak si to chce chvilku zvykat na to, kde vám auto končí, ale jinak i v relativně těsných prostorech jsem neměl problém se s autem pohybovat. Taky je tady samozřejmě velké množství různých odkládacích přihrádek, kam si můžete schovávat věci, které nepotřebujete, aby vám lítaly po autě. Líbilo by se mi ale, kdyby tady byla nějaká opravdu velikánská, nadrozměrná, taková ta správná americká lednice. Protože třeba největší přihrádka je tady a vlastně se vám tam nevejde ani flaška. Což je za mě škoda. Fajn, jsou taky široké možnosti nabíjení všech možných elektronických hraček. Mám tady klasický USBčko, USBčko-Cčko, 12V zásuvku. Vzadu jsou další USBčka, dokonce taky 230V zásuvka. Pro prostě moderní auto se vším všudy. Snad jenom by nemuselo v tak obrovský míře spolíhat na dotykový ovládání, protože je to pick-up, možná s tím taky někdo třeba bude chtít pracovat a tenhle ten obrovitánský tablet to zrovna neusnadňuje. Infotainment, který na tom běží, tak je od Fordu a upřímně prostě tady je. Není zrovna nejrychlejší, logika jeho taky vyžaduje, abyste si trošičku zvykali. Hold, nejlepší, co s tím můžete udělat, je spárovat si to s Apple CarPlay nebo Android Auto a moc to neřešit. Rozhodně se mi ale líbí ta vertikální orientace displeje, což je to samé, na co jsme zvyklí z chytrých telefonů. Na navigaci to funguje skvěle, můžete si sem rozdělit vícero aplikací. Tohle je prostě fajn. Přede mnou potom je klasický Volkswagenácký iCockpit, nebo jak se to dneska vlastně jmenuje. Prostě klasika, kterou známe z Golfu a ze všeho možného. A to je naprosto skvělý. Jednoduchý ovládání čtyřsměrným tlačítkem. Volant naštěstí není dotykovej. Zobrazit si tady můžu kde co. Kabina Amaroku celkově dělá všechno pro to, aby se to netvářilo jenom jako obyčejný pick-up, ale spíš jako SUV a za mě vlastně odvádí dobrou práci. Trochu zvláštní je pro mě jenom řešení vyhřívání zadního okna, který vypadá, jak kdyby to někdo dodělal 5 minut předtím, než jsem si auto vyzvedl. No a samozřejmě jsme v pick-upu, takže tady není klasický konvenční zavazadlový prostor.
Naštěstí má Amarok automatickou roletku, takže korbu si můžete zavřít a mít tam obrovské množství věcí i bez toho, abyste u auta byli a aby vám na to bylo vidět. Po případě ještě můžete zvednout zadní lavici a mít z toho v podstatě dvoumístný auto s velikánským úložným prostorem. Akorát vám je na to vidět, takže já bych stále radši využíval tu korbu. Jinak s místem je to tady vlastně úplně bez problému. Kde jaký SUVčko asi nabídne trošičku víc prostoru. Ale jak vidíte, měřím 190 cm, v žádném směru zrovna netrpím a klidně bych tady přežil i velice dlouhou cestu. Novinka taky přináší výrazné zlepšení ještě v jedné důležité oblasti. Víte, Amaroku bylo taky vždycky vyčítáno, že je to spíš takovej pikápek na zahrádku, že toho v terénu vlastně moc nedovede. A kdo byl se sériovým Amarokem v terénu, tak tomu zkrátka musí dát za pravdu. To bylo auto, které mělo zvýšený podvozek na nějakých 18 cm a to bylo prakticky všecko. Mně osobně se zdal vždycky v terénu trošku takový bezradnej, křehký a zkrátka maximálně polňačka, pak už to začalo být malinko horší. U novýho Amaroku by to mělo být všecko jinak. Výrazně přitvrdil. On je teda v základu zadokolka, můžete si přepnout i samozřejmě do čtyřkolky, ale konečně tady máme i redukci a můžeme si taky zamknout zadní diferenciál. Takže tohle už by rozhodně neměl být takovej měkejš. Jedna věc, kterou dneska rozhodně nevyzkoušíme, tak je brodivost. Front assist, dobře. Zapnu nějaký offroadový režim, aby nám to tady neřvalo. No a teda jedna z věcí, která se výrazně zlepšila, tak je brodivost, protože novej Amarok v základu bez šnorchlu zvládne brodit 800 mm. To je 80 cm. A oproti předchozí generaci je tohle vylepšení o 300 mm. Je to skoro na dvojnásobek. No a v terénu, takhle teda po prvním zkoušení, hnedka, co je znát, takže to auto působí jašiš, výrazně, ale výrazně tuším dojmem. Zase vůbec tady není cítit taky to typický pick-upovský kroucení a poskakování té prdelky. Naopak zvládá to tady překvapivě dobře. Jediný, na co si musíte dát pozor, tak je zase ne zrovna bohatá světlá výška, protože i přesto, že rozvor má 3,27 m, tak světlá výška je podle verze maximálně 188 mm, což je úroveň takového normálního městského SUVčka. Ale když si dáváte pozor, kudy jedete, tak prostupnost terénem vůbec není špatná. A co je na tom dobrý, takže na rozdíl od nějakých městských SUVček se tady rozhodně nebojím, že něco na podvozku urvu, protože to auto působí, jak kdyby bylo vylitý z jednoho kusu oceli. Pravdu, takovej správnej tvrďák. Přeci jen je ale škoda, že Volkswagen nenabízí nějakou offroadovou variantu, která by třeba trošku ubrala na komfortu, ale nabídla by v základu světlou výšku 20-21 cm. To by bylo fajn, ale zase v kombinaci s tím, ježiš, ten front assist. Ale zase v kombinaci s tím, jak se tohle auto dokáže dobře chovat při každodenním používání, je tohle další velice příjemný zlepšení oproti předchozí generaci. Na začátku jsem sice říkal, že házet Amaroka do šuplíku obyčejného dělníka by byla škoda, to ale neznamená, že se bojí tvrdý práce. Na kouli zvládne 3,5 tuny. Na valníčku uveze 1,2. Na šířku se sem navíc v pohodě vejde europaleta, máte tady oka, který zvládnou dynamické zatížení 400 kg, tak je tady rovnou zásuvka, kdybyste potřebovali připojit nějaký nářadí, no a střecha, ta zvládne uníst přes 3 metráky. Už samotný fakt, že tohle je opravdu klasický recept, tedy rám a listový péra, vám může jasně napovědět, že všechny tyhle čísla jsou spíš takový orientační a kvůli homologaci. Reálně věřím, že Amarok zvládne ještě daleko tvrdší práci, a pokud takový auto scháníte, tak Amarok bude sloužit jako tank. To
nejzásadnější, co je potřeba si o novém Amaroku říct, je, jak výborně jezdí. To je skutečně neuvěřitelný, kam až se podařili posunout jízdní vlastnosti. Tohodle svým způsobem jednoduchýho základu. Nebudu vám tvrdit, že to jezdí jako moderní SUVčka. To už z principu konstrukce prostě není možný. Pořád je to rám s listovýma pérama a tohle to sebou nese jistá omezení. To ale, jak blízko jsme se dokázali moderním SUVčkům dostat, je zarážející. Tady jsme skutečně na 90, možná 95% kultivovanosti moderních samonosných karoserií s tím, že tady stále díky té rámové konstrukci zůstala zachovaná ta neobyčejná ochota pracovat a ta neuvěřitelná houževnatost. Amarok se na silnici chová opravdu velice dobře a skvěle si poradí s různými nástrahami. Nejvíc mu samozřejmě chutnají ty velký. Čím větší bordel, čím větší jáma nebo boule na silnici, tím míň si toho všimnete. A jakmile je před váma třeba takhle vysoký retardér, tak jenom vysaje ho a vy o něm absolutně nevíte. A jedna věc je, že práci podvozku nijak extra nevnímáte, co je na tom nejlepší. Takže práce podvozku uvnitř vůbec není slyšet, což se o tom předchozím Amaroku v žádném případě říct nedalo. Ladění tlumičů samozřejmě je přizpůsobený tomu, že se může stát, že na tohle auto naložíte obrovské množství zátěže. Tím pádem jsou v základním nastavení malinko tuší a čím víc auto zatěžujete, tím víc vyrovnaněji a klidněji působí. Tohle to se opravdu skutečně dá používat jako auto na každý den, když se teda smíříte s tím, že je to monstrozně velký a ve městě do některých uliček se prostě nevejdete a najít parkovací místo, hodně štěstí s hledáním, fakt, zkoušel jsem to. Za co musím Volkswagen taky obrovsky pochválit, že se jim konečně podařilo zbavit takový ty nervozity a poskakování a takového toho pocitového kroucení od korbičky. I samotný odhlučení kabiny je velice dobrý a dokonce ani na dálnici, někde kolem té 140 na tachometru, se dovnitř nedostává nějak zbytečně hluku. A to pozor, ani od větru, což mě obrovsky překvapilo. Především, když vezmu v potaz, jaká kostka tohle auto je. Přátelé, tady někdo odvedl fakt vynikající práci. Neříkám, že s tímhle máte jít někam sportovat, to asi není ani možný, ale i jistota, která se v podvozku nachází, je... Já prostě furt nemůžu uvěřit tomu, že jsme v obyčejném pick-upu. Řízení, to je takový chlapácky hutný, ale je přesný, je tak akorát rychlý. Auto s ochotou poslouchá. Dámy a pánové, tohle je auto, se kterým se jezdí opravdu velice dobře. Fakt, že jo. A konečně se jim podařilo sladit to denní používání s tvrdou prací. A za to jsem strašně rád, protože první generace Amaroku byla sice fajn auto, ale takový trošku zvláštní, protože on všechno dělal na 50%, ale nic pořádně. Nebylo to pořádně SUVčko, na to byl až moc nekultivovaný, hlučný, takovej rustikální. Nebyl to pořádně ani pracant, protože mu chyběly uzávěrky, redukce. Celkově to auto v terénu působilo trošku nešťastně a upřímně ani tvrdou práci bych mu nesvěřil. Ve finále to tak prostě byla jenom stylovka, která prostě byla a dokázala zaujmout spoustu lidí, ale upřímně nedovedu si až tak moc představit, čím. V nový generaci se každá jedna vlastnost Amaroku podařila dostat na úplně jinou úroveň a zatímco při běžným denním ježdění je to prostě jenom trošičku frajerštější, maserštější SUVčko, tak jakmile dojde na tvrdou práci nebo pohyb v terénu, tak tohle je prostě tank, kterýmu bych svěřil vlastní život do rukou. Asi jste si toho už všimli, ale nový Amarok mě opravdu dostal. Dělá tolik věcí a nic napůl. Je cool, skvěle jezdí, nebojí se makat a svojí náturou prostě baví. A když si pak uvědomíte, že se šestiválcem může být váš za méně peněz než vybavený Tiguan s 1500, už není o čem přemýšlet. Tohle je auto jako řemen.